Přestaň se dívat do regálu s masem. Nejúčinnější protein na planetě neleží zabalený v plastu. Nepochází z krávy a rozhodně nepotřebuje hektary pastvin ani drahé krmivo. Ve skutečnosti právě teď, uprostřed mrtvé zimy, kdy dobytek mrzne a zeleninové záhony jsou pohřbené pod sněhem, čeká tenhle organismus na to, až vyroste u tebe doma. Živí se jedinou věcí, kterou každé ráno bezmyšlenkovitě vyhazuješ. Kávovou sedlinou. Zkus si uvědomit absurditu moderního jídla. Aby vznikla 1 libra hovězího, protékají systémem tisíce litrů vody, mizí kila obilí a ty čekáš dlouhé měsíce, než se vůbec něco promění v kus masa. Aby vznikla 1 libra tohohle zimního masa, stačí kbelík odpadu, trochu vody a týden. Má strukturu, která se trhá jako pomalu tažené vepřové. Nemá cholesterol a nese v sobě přírodní látky, které se nechovají jako lepidlo pro tvoje tepny, ale spíš jako kartáč. Historie mu říkala steak chudých, já mu říkám chytré balení na přežití. Jenže než začneš v kuchyni plnit kbelíky, musíš pochopit jeden háček. Tohle není jen zelenina, je to agresivní biologický systém. V zimě, když máš okna zavřená, aby ti neutíkalo teplo, se ta agresivita umí otočit proti tobě. Když ho necháš růst o pouhých 24 hodin déle, než je bezpečné, umí vypustit tichou, neviditelnou bouři částic do vzduchu. V uzavřené místnosti může tenhle biologický prach přetížit plíce a vést ke stavu, kterému se doslova říká plíce pracovníka s houbami. Zní to děsivě, ale nenech vyhrát strach. Naučili nás bát se přírody, jenže my ji nemusíme děsit, my ji musíme rozumět. Rozdíl mezi rizikem a superpotravinou je tady v jediné jednoduché vizuální kontrole, které říkám pravidlo křivky. Na konci tohohle příběhu budeš přesně vědět, kde tu křivku hledat, aby vzduch zůstal čistý a jak proměnit ranní kávový odpad v trvalý zdroj zimního proteinu. Je čas poznat hlívu ústřičnou a začneme tím, že rozbijeme mýtus. Dlouho ti vtloukali do hlavy, že síla přichází jen z masa a všechno ostatní je příloha. Jenže podívej se na biologii. Když jíš steak, jíš výsledek strašně neefektivního procesu. Kráva je živý stroj, který většinu energie, kterou sní, spálí jen proto, aby zůstal naživu, aby udržel teplo, chodil, trávil, dýchal. Jen malá část se promění v maso na talíři. Z pohledu přežití je to špatná investice. A teď se podívej na hlívu. Pleurotus ostreatus. Není to rostlina. Nepoužívá fotosyntézu. Genetici připomínají, že houby jsou v některých ohledech blíž zvířatům než zelenině. Stejně jako my, dýchají kyslík a vydechují oxid uhličitý. A jejich buněčné stěny jsou z chytinu. Stejné látky, jakou mají třeba krevety nebo humři. Když ji jíš, nejíš list. Jíš životní formu stojící na hraně živočišné říše. A její efektivita je skoro nepříjemně dokonalá. V mykologii existuje pojem biologická účinnost. U hlívy platí, že z 1 libry suchého substrátu, třeba slámy nebo kávové sedliny, dokáže vyrobit zhruba 1 libru čerstvých hub. To je konverze kolem 100%. Zkušení pěstitelé někdy vytáhnou i víc. Je to alchymie, která mění odpad na jídlo, aniž by se ztratila hmotnost v dlouhém řetězci zvířat, krmiv a čekání. A co kvalita? Maso ti dá protein, ano, ale často ho přinese zabalený v nasyceném tuku a cholesterolu. Hlíva nabídne slušný profil bílkovin a navíc přidá tajnou zbraň. Lovastatin, přírodní látku, ze které se vyvinuly i některé léky na snižování cholesterolu. Takže zatímco burger může systém zanášet, tahle houbová šťáva v něm pracuje opačným směrem. Jestli je to tak rychlé, tak levné a ještě užitečné. Proč to nepěstovali všichni? Proč o tom nejsou učebnice plné příběhů? Protože se toho lidé po staletí báli. A upřímně měli k tomu důvod. Většina plodin je rozmazlená. Rajčata chtějí slunce, papriky teplo,
Salát jemný vánek. Jakmile přijde první mráz, zahrada zhasne. Ale hlíva je voják. V přírodě ji najdeš přichycenou na odumírajícím dřevě i na konci listopadu, někdy dokonce pod popraškem sněhu. Zatímco rostliny spí, její podzemní tělo, mycelium, je vzhůru. Prolézá dřevem jího zevnitř a přitom se tváří, jako by zima byla jen další den v práci. Existují kmeny, třeba modrá hlíva, které chlad dokonce milují. Teploty, ve kterých jiné houby zpomalí, jí pomáhají. Někdy je to právě studený šok, který jí řekne: zima přichází, je čas plodit. A tak zatímco sousedé zírají na zmrzlý dvorek jako na mrtvou planetu, ty můžeš v garáži nebo v nevytápěném sklepě sklízet trsy modrošedého proteinu. A její odolnost není jen o teplotě, je i o jídelníčku. Spousta hub je vybíravá. Hlíva je koza houbového světa. Žere skoro všechno. V laboratorních testech mycelium hlívy dokázalo rozkládat věci, které znějí jako špatný vtip. Nedopalky, některé plasty, dokonce pomáhá rozbíjet ropné látky. Umí rozebrat složité molekuly a přestavět je do bezpečné, jedlé tkáně. Ty ji ale krmit odpadem nemusíš. Máš něco lepšího a čistšího. Kávovou sedlinu. Kofein je přirozený pesticid. Zastavuje růst některých rostlin a odrazuje hmyz. Jenže hlíva se tím nenechá. Kofein bere skoro jako energetický nápoj. Dokáže kolonizovat kbelík espressa rychleji, než se tam stihne usadit plíseň. Je to ultimátní městský mrchožrout, který z toho, co město vyhazuje, udělá jídlo. Takže tu máš super potravinu, která roste na odpadu, pomáhá s cholesterolem a snese chlad. Logika by říkala, že by měla být nejlevnější a nejběžnější v obchodě. Jenže když vejdeš do zeleniny, vidíš hlavně bílé, kulaté, nevýrazné žampiony a jejich hnědé příbuzné. Jsou lepší? Ne, často mají méně bílkovin a méně beta-glukanů než hlíva. Jsou jednodušší na pěstování? Ne, žampiony vyžadují kompostovaný hnůj a úzké podmínky. Důvod je čistě logistický. Žampion je kámen, hodíš ho do přepravky, třeseš s ním v autě, necháš ho týden na polici a pořád vypadá stejně. Je navržený pro dodavatelský řetězec, ne pro tvoje zdraví. Hlíva je jemná. Její polic trvá 2 až 3 dny. Pak začne vadnout a měnit texturu. Nedá se dobře industrializovat, odmítá se stát komoditou. Supermarkety nenávidí zkázu, protože zkáza žere marži. Takže ti prodají kartonový standard a steak z hub nechají stranou. Naučili tě, že houby jsou gumová poleva na pizzu. Nechtějí, abys věděl, že ta skutečně masitá, léčivá a bílkovinná varianta může růst doma zdarma, mimo pokladnu. A tady přichází háček po druhé. Když obejdeš systém, obejdeš i jeho bezpečnostní návyky. Když si domů přineseš biologický motor, stáváš se farmářem. A pěstovat uvnitř má pravidla. Pamatuješ na bouři spor? Teď ti ukážu, jak si udělat kávový kbelík, aniž by se z vlastních plic stal filtrem. Nepotřebuješ laboratoř. Potřebuješ kbelík, sadbu a pravidlo. První krok. Palivo, které je sterilní, tak trochu samo od sebe. I obvykle se substrát sterilizuje v tlakovém hrnci. Ale káva je zkratka. Když ji vaříš, vroucí voda sedlinu pasterizuje. Pravidlo zní: používej sedlinu čerstvou, ideálně do 24 hodin od uvaření. Když ji necháš ležet několik dní, plíseň dorazí dřív než mycelium. Nepiješ dost kávy. Zeptej se v místní kavárně. Vyhazují kila téhle černé suroviny denně a často ji rádi dají zadarmo. Druhý krok. Očkování, metoda lazaní. Vezmi čistý 5litrový nebo 20litrový plastový kbelík a navrtej po stranách otvory asi 0,5 centimetru. Tudy budou houby prorážet ven. Kup si zrnovou sadbu, modré hlívy. To je tvoje semeno. A teď vrstvy. Vrstva 1, centimetr vlhké kávové sedliny. Vrstva 2, posyp sadby. Opakuj, dokud kbelík nenaplníš.
zavři víko, otvory přelep prodyšnou páskou, nebo kbelík dej do čistého pytle na odpad, aby dovnitř nešly mušky, ale vzduch ano. 3. krok, inkubace. Kbelík dej do tmy při pokojové teplotě. 2 až 3 týdny bude bílé mycelium prorůstat kávou a měnit černý chaos v pevný bílý blok. To je práce. To je žraní. 4. krok, plodování. Jakmile je kbelík celý bílý, dopřej mu čerstvý vzduch a trochu světla, klidně nepřímého. Stříkej vodou každý den. Za pár dní uvidíš piny, miminka, hub vylézající z děr. A pak se začnou dít věci rychle. Zdvojnásobují velikost každých 24 hodin. Vypadá to mimozemsky, protože je to mimozemsky účinné. A teď je nejdůležitější bezpečnostní pravidlo. Křivka. Tady se začátečníci nejčastěji spálí. Chtějí obří klobouky. Čekají, až se klobouk úplně narovná jako palačinka. Špatně. Když se klobouk sploští a začne se obracet nahoru, houba si myslí, že má splněno. Otevře lupeny a vypustí miliardy spor. To je ta bouře, která dělá bílý prach v místnosti a dokáže podráždit plíce. Řešení je jednoduché. Sklízej ve chvíli, kdy je okraj klobouku ještě lehce stočený dolů. Je tam křivka. V tomhle okamžiku má hlíva maximální masitost, ale ještě nepustila spory. Sklizeň o kousek dřív znamená bezpečnější vzduch, lepší texturu a nulové riziko, že si doma vyrobíš sporový mrak. Až ten první trs utrhneš a hodíš ho na pánev s trochou másla a česneku, uvědom si, co se právě stalo. Nejel si do obchodu. Nezaplatil si hovězí nafouknuté inflací. Vzal si odpad, který společnost nazývá smetí a proměnil ho v výživu, která tě v zimě podrží. To je ten nejčistší trik přežití. Zatímco se ostatní hádají o poslední steak v mrazáku, ty si tiše pěstuješ obnovitelnou hostinu v rohu kuchyně. Možná tě napadne, když je to tak jednoduché, proč to zní jako tajný trik? Protože většina lidí nikdy neviděla, jak opravdu funguje mycelium. Nepěstuješ klobouky, pěstuješ síť. V kbelíku je skutečné tělo houby, ta bílá pavučina, která propojuje každé zrníčko kávové sedliny. Klobouky jsou jen plody, krátký výstřel, reprodukce. Když tohle pochopíš, začneš přemýšlet jinak. Nejde o jednorázovou sklizeň, jde o motor, který může běžet opakovaně. Po první sklizni nenechávej kbelík vyschnout. Kávová hmota uvnitř je jako houba na nádobí. Když ji udržíš vlhkou, mycelium se znovu nadechne a vyrazí do druhé vlny. Někdy přijde za týden, někdy za 2. Druhá vlna bývá o něco menší, ale pořád je to jídlo z odpadu. A když už kbelík vydá poslední síly a plodit přestane, nekončí to v koši. To, co zbylo, je částečně rozložený, živý kompost, který můžeš přidat na záhon nebo do květináče. Z odpadu uděláš nejdřív protein a pak půdu. Je dvojí výhra. Jenže zpátky k zimě a k tomu, proč je pravidlo křivky tak důležité právě teď. V létě máš často otevřené okno, proudí vzduch a případné spory se rozptýlí ven. V zimě máš byt jako termosku. Teplo uvnitř, všechno zavřené. Vlhkost z vaření, z prádla, z dýchání. V takovém prostoru je každé biologické prachové vypuštění znát víc. A není to o tom, že by hlíva byla zlá. Je to o koncentraci. Stejná věc, která venku zmizí, se uvnitř může nahromadit. Proto sklizeň včas a občasné vyvětrání nejsou paranoia. Jsou to základní pravidla pro pěstování v interiéru. Pokud chceš být ještě chytřejší, udělej si z toho rutinu. Každé ráno sedlina do uzavíratelné nádoby, večer rychlá kontrola vlhkosti. Jednou denně se podívej na okraje klobouku. Hlíva ti sama řekne, co potřebuje. Když má nohy dlouhé a tenké a klobouky malé, ji volá po čerstvém vzduchu. Když je suchá a praská, volá po vodě. Když se zpomaluje, může chtít chladnější impuls. Tyhle signály nejsou magie. Jsou to jednoduché reakce organismu na prostředí.
Čím víc je čteš, tím míň se řídíš návody z internetu a tím víc si řídíš vlastní produkci. A teď ta část, která z lidí dělá věřící, kuchyně. Hlíva není jen náhrada masa, je to vlastní surovina. Když ji natrháš na vlákna a pruce opečeš na sucho, pustí vodu a pak začne hnědnout. Teprve potom přidej tuk, sůl a koření. Získáš křupavé okraje a střed, který se chová jako trhané maso. Smíchej s paprikou, uzenou solí a cibulí a máš základ do tacos. Přidej sojovou omáčku a trochu octa a vznikne něco, co připomíná slaný umami vývar. V zimě, kdy je všechno těžké a drahé, je tohle teplé, rychlé a domácí. A jestli ti jde opravdu o protein, přestaň to brát jako buď a nebo. Hlíva funguje skvěle v kombinaci. Přidej ji k luštěninám a rýži a dostaneš plnou, sytou misku. Přidej ji k vajíčkům a je to snídaně, která vydrží. Nejde o ideologii. Jde o to, že sis do bytu přinesl zdroj, který není závislý na řetězci kamionů. Možná si teď říkáš, jestli to všechno není jen další internetová pohádka. Tak si to otestuj malým pokusem. Udělej jeden kbelík. Sleduj, jak se černá sedlina mění v bílé mycelium. Sleduj, jak z děr vyrazí první piny. A pak, přesně na křivce, skliď. Ten moment, kdy držíš v ruce čerstvý trs, který ještě ráno nebyl, ti přepne v hlavě něco důležitého. Že zima není konec sezóny. Je to jen změna strategie. Až příště půjdeš kolem regálu s masem a uvidíš cenovky. Vzpomeň si, že existuje jiná měna. Pozornost. Místo peněz platíš pochopením. Jednou si osvojíš křivku, jednou pochopíš mycelium a máš dovednost, kterou ti nikdo nevezme. To je skutečný luxus, ne steak. Dovednost pěstovat vlastní zimní maso z toho, co si včera vyhodil. A poslední drobnost. Čistota není sterilita, stačí obyčejná hygiena, čisté ruce, čistý kbelík a rozum. Nedávej substrát z pochybných míst, kde se stříká chemie a nikdy nezbírej neznámé houby venku bez jistoty. Tady pěstuješ jen to, co jsi sám naočkoval. Když si nejsi jistý, skliď raději dřív a vyvětrej. I bezpečí má přednost před velikostí vždy. Přesně. Neboj se hub. Respektuj je. Nauč se křivce. A už nikdy se nenech přesvědčit, že jediná síla musí být zabalená v plastu. Volné maso existuje. Čeká na tvůj další šálek kávy. Já jsem architekt znovu získané přírody. Krm půdu, krm sebe a uvidíme se u sklizně.